Bhagavad Gita, chapter 12, text 2. Shri Bhagavanu Vacha. Translation. The Supreme Personality of Godhead said, "Those who fix their minds on my personal form and are always engaged in worshipping me with great and transcendental faith are considered by me to be most perfect." Nejvyšší pán osobnost božství pravil: Ty, kdo upírají mysl na mou osobní podobu a neustále mě uctívají s velkou transcendentální vírou, považuji za nanejvýš dokonalé. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. In answer to Arjuna's question, Krishna clearly says that he who concentrates upon his personal form and who worships him with faith and devotion is to be considered most perfect in yoga. Jako odpověď na Arjunovu otázku Krishna jasně říká, že ten, kdo se soustředí na jeho osobní podobu a uctívá ho s vírou a oddaností, má být považován za nanejvýš dokonalého v józe. For one in such Krishna consciousness, there are no material activities because everything is done for Krishna. U osoby s tímto vědomím Krishny nepřipadají v úvahu žádné hmotné činnosti, protože všechno dělá pro Krishnu. A pure devotee is constantly engaged. Čistý oddaný je stále činný. Sometimes he chants, sometimes he hears or reads books about Krishna, or sometimes he cooks prasadam, or goes to the marketplace to purchase something for Krishna, or sometimes he washes the temple or the dishes. Whatever he does not let a single moment pass without devoting his activities to Krishna. Někdy zpívá, jindy poslouchá opěvování nebo čte knihy o Krišnovi, někdy vaří prasádam nebo jde na trh koupit něco pro Krishnu, jindy vytírá chrám nebo myje nádobí. Ať dělá cokoliv, nenechá uplynout ani okamžik, kdyby jeho činnosti nebyly zasvěceny Krishnovi. Such action is full samadhi. Toto jednání je na úrovni dokonalého samády. Shri Bhagavanu Vacha Maya Vesha Mano Yemam Yati Yukta Upasate Shraddhaya Parayopetas Teme Yukta Tamamataham. So, first point here is to fix the mind on the personal form of Krishna. Takže první bod tady je upevnit mysl na osobní podobu Krishny. Krishna also has an impersonal form. Krishna má také neosobní podobu. The Brahman effulgence is the impersonal aspect of the Lord. Záře Brahmanu je neosobním aspektem Pána. Vadanti tattva vidas tattvam yajnanam advayam brahmeti paramatmeti bhagavaniti shabdite. There are three aspects of the absolute truth. Jsou tři aspekty absolutní pravdy. But the Bhagavan feature, the personality of Godhead, is the highest as declared here by Lord Krishna. Ale ta podoba Bhagavana jako nejvyšší osobnost božství je tady Krishnou prohlášena za nejvyšší. Perhaps this is why the impersonalists they don't accept the Bhagavad Gita. To je snad důvod, proč impersonalisté nepřijímají Bhagavad Gitu. They say it's not part of the Vedas. We only accept the 4 Vedas and not the Mahabharata. Oni říkají, že to není částí 4 Véd, oni přijímají jenom 4 Védy, ale ne Mahabharatu. Because they're finished. As soon as they read the 12th chapter, text 2, it's all over. Protože oni by takhle skončili, protože kdyby si přečetli 12. kapitolu, 2. sloku, tak to všechno skončí. Arjuna asked the question directly, which is better, to worship your impersonal feature or to worship you in devotional service, the personal feature? That's what he asks. Tady se Arjuna přímo ptá, co je lepší, uctívat tvoji osobní podobu, anebo neosobní. Look at the verse just before this. Arjuna inquired, which are considered to be more perfect,
Those who are always properly engaged in your devotional service are those who worship the impersonal Brahman, the unmanifested. Předchozí verš říká, Arjuna se otázal, kdo je považován za dokonalejšího, ti, kdo jsou vždy náležitě zaměstnáni oddanou službou tobě, nebo ti, kdo uctívají neprojevené, neosobní Brahman? Perfect question. To je dokonalá otázka. And the perfect answer is what we're reading tonight. A dokonalou odpověď jsme četli dneska. The personal feature is the best. Osobní podoba je nejlepší. So all the discussion's over. All the debates, on and on and on, debating. Takže veškeré diskuze skončily, všechny ty dlouhé diskuze. If we accept Bhagavad Gita, there's no debate. Tak když přijmeme Bhagavad Gitu, tak tam už není žádná diskuze. And how can we not accept Bhagavad Gita if the Supreme Personality of Godhead is speaking personally? A jak bychom nemohli nepřijmout Bhagavad Gitu, když tady nejvyšší osobnost božství osobně mluví? How can we say that the Bhagavad Gita is not authoritative? Jak můžeme říct, že Bhagavad Gita není autoritativní? Doesn't make any sense. How can we say that only the four Vedas, not the Bhagavad Gita? To nedává žádný smysl. Jak můžeme říct jenom 4 Védy a ne Bhagavad Gita? It's the same author. Vyasadeva wrote both the Mahabharata and the four Vedas. Stejný autor Vyasadeva napsal 4 Védy i Mahabharatu. And the speaker of Bhagavad Gita is the Supreme Personality of Godhead himself. A samotná nejvyšší osobnost božství mluví tuto Bhagavad Gitu. How can it not be authoritative? Jak by to nemohlo být autoritativní? You can ask the scholars that. How is it that you don't accept Bhagavad Gita? Can you explain that to us? To se můžete zeptat těch učenců. Můžete nám vysvětlit, proč nepřijímáte Bhagavad Gitu? Lord Brahma says, Ishvara Parama Krishna Satchidananda Vigraha Anadi Radhir Govinda Sarvakarna Karnam. He says Krishna is the cause of all causes. He's the original person. Pán Brahma říká Brahma Samhitě Ishvara Parama Krishna. Pán Krishna je příčinou všech příčin, je to původní osoba. And I say, well, that was a different Krishna. A There's so many Krishnas. Někdo může říct, no to byl jiný Krishna, existuje mnoho Krishnů. Yeah. Mohan Krishna. This one. I know some man named Mohan Krishna. And Sarab Krishna. And Krishna Patel. There's so many different Krishnas. Můžeme říct, já znám tolik Krishnů. Mohan Krishna, Krishna Patel a Surab Krishna, a tolik Krishnů. How do we know it's the same Krishna that Brahma was talking about? A jak víme, jestli je to ten Krishna, o kterém mluvil pan Brahma? So Brahma came while Krishna was present here to say, yes, you're the same person. That lila, that pastime is important. It's not just by accident. A pán Brahma, když Krishna byl tady, tak přišel a on řekl, ano, ty jsi ten stejný Krishna. Tahle ta zábava, to nebyla jenom nějaká náhoda. So many demigods came just to confirm that this Krishna who appeared 5,000 years ago is the original personality, the head of all the demigods. A tolik polobohů se zjevilo před 5000 lety, aby potvrdili, že tento Krishna, to je vlastně Bůh všech bohů. On je nejvyšší pán. Brahma came, Indra came, Krishna went to Varuna, he confirmed it. Brahma přišel, Indra přišel, Krishna šel k Varunovi a on to taky potvrdil. Shiva even fought with him and he was defeated by this same little Krishna. Pán Shiva dokonce přišel a byl poražený tímto stejným malým Krishnou. Agni came, he offered his respects. Agni přišel a vzdal svoji úctu. And Yogamaya and Durga, they also came to offer their services. A Yogamaya a Durga taky přišli a nabídli své služby. Shrishti Shtati Pralaya Sadhana Shaktireka Chayeva Yasya Bhuvanani Bibharti Durga Itchana Rupa Api Yasya Chateshtate Sa Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami. The Durga, she's also the shadow, the servant of Krishna. Durga je taky stínem a služebníkem Krishny. And Krishna and Balaram went to see Mahavishnu. He also acknowledged that Krishna is the supreme
A Krishna šel, Krishna and Arjuna. Krishna a Arjuna šli navštívit Mahavišnu a on taky potvrdil, že Krishna je nejvyšší. So many examples of demigods confirming that Krishna is this Krishna who is speaking Bhagavad Gita is the same original personality of Godhead. Takže tolik polobohů potvrzuje tuto skutečnost, že tento stejný Krishna, který vyslovil Bhagavad Gita, je původní nejvyšší osobnost božství. Devarshi Narada also came and confirmed it. Devarshi Narada taky přišel a potvrdil. Vyasadeva confirmed it. Vyasadev to potvrdil. Bhishma Dev confirmed it. Bhishma to potvrdil. Another Mahajan. Další Mahajan. Shukadev Goswami, another Mahajan. Shukadev Goswami, další Mahajan. Krishna went to Yamaraja's abode. He also confirmed that yes, you're the supreme personality of Godhead. Krishna šel do příbytku Yamaraja, on taky potvrdil, ano, ty jsi nejvyšší osobnost božství. So, Mr. Impersonalist, why don't you accept Bhagavad Gita, the same person? Takže, pane impersonalisto, proč nepřijímáte Bhagavad Gita, to je ta stejná osoba? How can anybody not accept Bhagavad Gita? Jak může vůbec někdo nepřijmout Bhagavad Gita? What do they, if you ask them, why don't you accept Bhagavad Gita? Když se jich zeptáte, proč nepřijímáte Bhagavad Gita? It's in a foreign language. Je to v cizím jazyce. I never read it. Já jsem to nikdy nečetl. That's not a very good reason. Foreign language to you, but Sanskrit's the original language. To není moc dobrý důvod. Možná je to cizí jazyk pro vás, ale sanskrit je původní jazyk. Maybe you're in a foreign language. Možná vy máte cizí jazyk. Sometimes they say, we don't believe in Krishna because he's a god from the east. Někdy oni říkají, my nevěříme v Krishnu, protože on je Bůh z východu. And you ask them, well, no, east. East. Hodu means India, right? Hodu means east? Yeah, but he said Hodu. No? Oh, okay. Hodu means India in which language is it? Arabic, okay. Got mixed up there with my language. So, what was the point you're making? Oh yeah, so you ask them, so which God are you worshipping? Tak se jich zeptejte, kterého Boha uctíváte vy? We're Christian God. Křesťanského Boha. Where does he come from? A odkud on pochází? Also east. To je taky z východu. It comes from Israel or wherever you want. So they don't want too much east, only Middle East. On je z Izraele, takže oni nechtějí moc daleko na východ, Can't ale be a few hundred miles more east. jenom ze středního východu. Je to jenom několik set mil více na východ. They say, we don't believe in any foreign gods. A oni říkají, no my nevěříme v žádné cizí bohy. Has to be from, Texas. Texas God. On musí být z Texasu, texaský bůh. So they actually do that. They've written scriptures now where Jesus comes to Texas and yeah. A oni They started a whole religion where God is going in Texas and Jesus and A oni to opravdu udělali a napsali písma, že Bůh se zjevil v Texasu a Ježíš přišel do Texasu. So it's basically simply ignorance. Takže je to v základě jenom nevědomost. People are simply ignorant about Krishna, about the Vedas. They just don't know. Lidi prostě neznají Krishnu, neznají Védy, prostě jenom nevědí. And some vested interests, you know what that means? Some persons who are in leadership positions, they don't want the people to know about Bhagavad Gita and the Vedas. A některé osoby v vedoucích pozicích nechtějí, aby lidé znali Krishnu a Védy. That's why book distribution is so important. A proto je tak důležité rozdání knížek.
because we're out distributing books to everyone without anybody chaperoning them. A my rozdáváme knížky všem tam venku, aniž by někdo prostě měl nad tím kontrolu. We catch them on the way to the market. My je chytneme na cestě do obchodu. We catch them at the gas station. Chytneme je na benzínce. We catch them in their homes. A chytneme je u nich doma. In their office. V jejich úřadě. And we insert the poison. A fangs. Stříkneme tam ten jed těmi zuby jedovými. This is the poison that destroys the materialistic civilization. A toto je jed, který ničí materialistickou civilizaci. So, when they get this knowledge, then what does Krishna say? He says, when you have learned this knowledge by which nescience is destroyed, your knowledge reveals everything like the sun lights up everything in the daytime. Takže Krishna říká, že když dostaneš tohleto poznání, které ničí nevědomost, tak všechno ti bude vyjeveno, stejně jako slunce vyjeví všechno ve dne. Simply read Bhagavad Gita as it is. Jednoduše čtěte Bhagavad Gitu, taková, jaká je. Not as you wished it were. Ne tak, jak byste si přáli, aby byla. We in ISKCON, we should only accept one Bhagavad Gita as it is. My v ISKCONu bychom měli přijímat jenom jednu Bhagavad Gitu, taková, jaká je. We're not interested in new renderings of Bhagavad Gita with Braja Bhakti showcased. My se nezajímáme o nějaké nové vydání Bhagavad Gity s nějakou showcased, spotlighted. Kde je prostě nějak zdůrazněna Vraja Bhakti. We like Braja Bhakti, but Bhagavad Gita is not about Braja Bhakti. My máme rádi Braja Bhakti, ale Bhagavad Gita o tomhle není. Or you could say it includes, but it is basically the primary study of spiritual life. Dá se říct, že je to tam taky zahrnuto, ale v podstatě je to takové základní studium duchovního života. So we as followers, Prabhupada and Nugas, we don't want to try to to squeeze out a different realization or a different meaning than that given to us by our founder Acharya. Takže my jakožto následovníci Šrily Prabhupády nechceme z toho vyždímat nějaký jiný význam, než jaký nám dal náš zakladatel Acharya. That's an insult. To je urážka. Basically we're saying, well, Prabhupada didn't exactly, he only gave the ABCs, now we're going to give the higher thing. To, co bychom takhle řekli, je, že Prabhupád nám dal jenom ABC, ale teď my chceme něco vyššího. So, another point here in the purport, Srila Prabhupada explains what this Nitya Yukta Upasate means. Takže další bod tady ve výkladě Šrila Prabhupád vysvětluje, co to znamená Nitya Yukta Upasate. Sometimes chanting. Někdy zpívání. It's like we chant at least 16 rounds a day. Jako my zpíváme nejméně 16 denně. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare. And we have kirtan. A máme kirtan. And we hear classes or we read books about Krishna. My posloucháme přednášky nebo čteme knihy o Krishnovi. How many devotees have read all of Srila Prabhupada's books? Kolik soudaných četlo všechny Prabhupádovy knihy? So, those of you who have not, you have a lot of nice reading to do. Takže ti z vás, kteří ještě to nečetli, tak máte ještě před sebou tohleto musíte udělat. Should read them at least 3 times through. Měli byste je přečíst minimálně 3krát. Then, cooking prasadam. Potom vaříme prasadam. How many devotees are engaged in cooking prasadam? Kolik oddaných tady je zaměstnáno vařením prasadam?
cooking prasadam. And going to the marketplace to purchase something for Krishna. A jdeme na trh kupovat něco pro Krishnu. How many devotees sometimes go to the marketplace to purchase something Kdo for chodí Krishna? něco nakupovat? Yeah. Sometimes washing the temple. Někdy vytíráme chrám. How many devotees sometimes wash the temple? Kdo vytírá chrám? This point I have to commend the Czech Yatra. They're very good in keeping the temple clean, I have to admit. Já musím přiznat tady v České jatře, že Odani jsou velice dobří v udržování čistého chrámu. Yamunacharya Prabhu was also commenting today. He said, I couldn't believe it. Every time I went in the bathroom, they were cleaning it. I've never seen such clean. Yamunacharya Prabhu taky mě říkal, že vždycky, když jsem šel do koupelny, tak oni to tam čistili. Já jsem nikdy neviděl takhle čistý. No, it's not funny. It's very good. This is exactly the way it should be. Always very clean, shining. Ne, to není legrace. Přesně takhle by to mělo být. Vždycky velice čisté, zářící. So in this regard, you're leading our movement. Takže v tomto ohledu vy vedete naše hnutí. And says washing the dishes. A tady je řečeno dál umývání nádobí. How many devotees sometimes wash the dishes? Kdo mé nádobí? Tady? Yeah. So Prabhupada said this is full samadhi. Takže Prabhupada říká, toto je plné samády. It's not that, oh, well, there's nothing to do, I'll just go to sleep. That's not samadhi. Když si řekneme, tady není co dělat, já půjdu jenom spát, tak tohle to není samády. No, samadhi means always engaged in serving and meditating on Krishna. Ne, samády znamená vždycky být zaměstnaný a meditovat o Krishnovi. Sometimes people think they need outside recreation. Někdy si lidé myslí, že potřebují nějakou rekreaci mimo. But the devotee's recreation is engaging in these activities. Ale rekreace oddaného je zaměstnat se v těchto činnostech. Dancing, that's recreation. Tancování, to je rekreace. Playing musical instruments. Hraní na hudební nástroje. Dancing and playing the mridanga, spinning. Tancování, hraní na mridangu, točení se. Artistically playing the kartals. Umělecky hrát na kartály. Huh? This is recreation. To je rekreace. Bending down, cleaning the temple. This is our exercise, bending. Ohýbání se a čištění chrámu, to je naše cvičení. This is bhakti yoga. To je bhakti yoga. And our weightlifting means go into the book room and organize the books into the stacks. A vzpírání, to znamená jít do skladu a tam zdvihat knížky a rovnat knížky. Someone says, I like to lift weights. So yeah, the book room is right over here. Někdo říká, já rád zvedám břemena, tak tamhle máš sklad a můžeš tam zvedat. Reorganize, put them all neatly, clean. Tak to všechno tady přerovnej a narovnej, ukliď. And on Sankirtan, it's such a sport to go from person to person and avoiding the policemen. A na Sankirtanu to je takový sport, že jdeme od osoby k osobě a vyhýbáme se policii. It's also adventure. Je to taky dobrodružné. Yeah, so, whereas Prabhupada said our whole movement, everything is recreation. Takže Prabhupada řekl, naše celé hnutí to je rekreace. And it's true. I remember when I first joined, one of my first services was cleaning the toilets. A je to pravda, když jsem přišel do hnutí, tak jedna moje první služba byla čištění záchodů. Now before joining the movement, cleaning toilets was not my favorite activity. A předtím, než jsem přišel, tak čištění záchoda nebylo mojí oblíbenou činností. It wasn't something that stood out in my mind as, a nice thing to do. Nebylo to něco, o čem bych si myslel, že je to pěkná věc. But when we clean the toilet for Krishna, it's an ecstatic experience. Ale když čistíme záchod pro Krishnu, je to extatický zážitek. Because it's connected to Krishna. Protože je to spojené s Krishnou. Anything for Krishna becomes ecstatic. Cokoliv pro Krishnu se stane extatické.
So any questions? Nějaké otázky? In the next verse it is said how from an impersonalist can develop a personalist. And it is said that from Mayavadi can never become a devotee, so what is the difference? No, they come, but it takes a long time. Bahunam janmanamante, after thousands of births. Ne, oni přijdou taky, ale vezme to dlouhý čas po tisících životů. Because they have some faith in the Vedic culture. Protože oni mají nějakou víru ve védskou kulturu. That's their saving grace. To je jejich záchrana. That's why, in one sense, they're better off than the Buddhists. Proto jsou na tom v jednom smyslu lépe než buddhisté. Because the Buddhists reject the whole Vedic culture, all the scriptures, everything. Protože buddhisti zavrhují všechno, veškeré védské spisy. But the impersonalists, they accept the Vedas, they just give them the wrong interpretation. Ale impersonalisti přijímají Védy, ale jenom je špatně interpretují. They follow Shankaracharya's Sharirakabhasya. Následují Shankaracharyavu Sharirakabhasu. But Shankaracharya, who is he? Ale kdo je Shankaracharya? Yeah, he's Lord Shiva. On je pán Shiva. And who's Lord Shiva? A kdo je pán Shiva? Vaishnavanam tata Shambhu. He's the greatest devotee. On je největší oddaný. And what did Shankaracharya say just before he left the world? A co řekl Shankaracharya předtím, než opustil tento svět? Bhaja Govindam, Bhaja Govindam, Bhaja Govindam, Mudhamate, Sanprapte, Sanite, Marane, Nainai, Rukshti, Dukkin, Karane. He said, all you intellectual fools and rascals, Řekl, o vy intelektuální hlupáci a daribáci, just give up all your nonsense word jugglery and worship Govinda. jenom se vzdejte veškerého žonglování se slovy a uctíte Govindu. He said that. On to řekl. It's not that we made that up. To není, že The jsme si to, Vaishnavas didn't make that up. my jsme si to nevymysleli, Vaishnavy si to nevymysleli. And Shankaracharya also gave his meditations on Bhagavad Gita, and he glorifies Krishna. A Shankaracharya taky napsal meditace o Bhagavad Gita a tam opěvuje Krishnu. So, as long as someone's connected with the Vedic culture, they will be carried gradually up to Krishna. Takže dokud se někdo je ve styku s védskou kulturou, tak bude postupně přiveden ke Krishnovi. That's why Vedic culture is very important. Proto je védská kultura velmi důležitá. There's a Bengali proverb that the elephant, he's worth 1,00,000 of rupees, dead or alive. Bengálské přísloví říká, že slon stojí 100 000 rupí, ať je živý nebo mrtvý. 100,000 rupees. 100 000 rupí. So, because when he's alive, he can do so much work. Protože když žije, tak může udělat hodně práce. And when he's dead, you have the ivory. It's very valuable. So many things. A když je mrtvý, tak tam je slonovina a spousta věcí. Either way, 1,000 or 1,00,000 rupees. Takže vždycky stojí 100 000. So Vedic culture, if it's alive and functioning, it's very valuable. Takže védská kultura, když funguje a je živá, tak je velice cenná. But even now, like we have India, it's dead Vedic culture, but still it's valuable. Ale dokonce i dnes v Indii, kde védská kultura je mrtvá, přesto je to cenné. Because we have the remnants of that culture. Protože jsou tam zbytky védské kultury. The ivory bones are still there. Je tam pořád ještě ta kost slonovina. Look at Kumbh Mela. Jako Kumbh How Mela. many people come to Kumbh Mela? Kolik lidí tam přijde? Come on, you have a movie about it, I think, don't you? A video? Kolik lidí? Jste měli film? 12 million. So 12 million people coming to Kumbh Mela. It's not, see, even when the Vedic culture is dead, still 12 million people go. Takže přestože védská kultura je mrtvá, přesto na Kumbh Melu přijde 12 milionů lidí. Rath Yatra, millions of people. Na Rath Yatru miliony lidí. Janmashtami, hundreds of millions go to the temples. Na Janmashtami stovky milionů jdou do chrámu. So this is, you see, we don't want to reject even the culture of India, even as it is now, because it's still the reflection of the pure living culture. Takže my nechceme odmítat
kulturu v Indii, která je dneska, protože je to určitý odraz té staré žijící védské kultury. Other question? Další otázky? All right, thank you very much. Bhagavad Gita as it is, ki jai. Danavir Maharaj ki jai.